Člověk a tma. Už o jak živa se člověk bojí tmy. Avšak co je to tma jako taková? A proč se jí člověk vlastně bojí? Možná kvůli tomu, že v ní nic nevidí. Slyší zvláštní zvuky. A hlavně si myslí, že tam někde za ním někdo. Nebo něco je. Proč si člověk mluví sám pro sebe, když ví, že je sám? Hypotéza. Protože sám není. Ale. Profesore, jsou tady ti z televize, kvůli té reportáži. Co? Jo, tak je Lucy zavete k nám do obýváku, hned tam jsem. Můj nejnější projekt se týká zkoumání tmy. Věřím pevně tomu, že člověk se toho nebojí jen tak. Že to musí mít hlubší smysl, než jen pouhé povídačky. Dobrý den, pánové. Práce je to náročná, za to ale zábavná. A hlavně se nejvíce těším, až dnes večer odzkoušíme moji novou hračku. Filipe, začni stabilizovat přívod elektřiny. Simone, ty začni odebírat kyslík. Provedu, pane. Pokud tam něco najdeme, tak máme o to větší naději, že v té místně něco je. Ano, vím, že to zní bláznovsky a neprofesionálně, ale tak si zatím budu stát. Hodně lidí mi vyprávělo o tom, že i v té prázdné místnosti, kde nic není, jen tma, něco je, že slyší zvuky. Ptal jsem se proto některých lidí i na to, proč se vůbec bojí tmy. Já ani vlastně nevím, no moje maminka mi když si říkala, že ve tmě jsou věci, že to takový zvláštní pocit, víte. Skoro všichni mluvili ohle. Stále o tom stejném, prostě pocit, že tam něco je. Nebudu lhát, já ho mám. Právě proto jsem udělal jeden riskantní krok. Dobré ráno. Sakra, to je těžký. Ej, takhle nemůžeš, Kaš. Díky moc. Skvěle, že jste toho tolik nakoupila, Lucy. Na dnešní večer to bude nutné. Dnešní večer? Ovšem, že ano. Dneska, Lucy. Dneska. Konečně zjistíme, proč se lidé bojí tmy. Ty, Filipe. Co? Myslíš si, že tam něco najdeme? Kdo ví, co doužijeme v teoriích a hypotézách, ale ne v praxi. Proto se to dneska taky změní. Přátelé, dnes se pustíme do velkého večera, mám tu něco, co vám musím oznámit. Simone, Filipe, tohle je Jonas Bonner. Člověk, který je přímo genius a taky můj velmi starý přítel. Ahojte. Ahoj. Tak, a teď tady počkáte, přivedu Lucy a můžeme začít. Tak fajn, Jonasy, jenom ti dám práci, potřebujeme pomoct takhle s... Co to je? Já si moc mluvám, ale musím to zvednout. Počkejte chvilku. Lucy, na co to ještě čekáte? Pojďte za námi dolů. Tohle může být vážně historický okamžik. Tak jděte, já už dodělám poslední chleba, jdu za vámi. Perfektně, já tady zajistím dům, aby se nikdo nedostal dovnitř ani ven. No co se zase děje? Ne, ještě jsem to nezískal. Sotva jsem teď dorazil. Bože, dejte mi chvilku čas. Za moment se přistartuje nějaká velká zkouška, kdy se dozvíme, zda tam něco je, či co. Čau. Čekám vás dole. Dobře. No dobrá, pustíme se do toho. Simone, zasni naší zkušeně všechna světla, jen tady je nech. Provedu, pane.
Fille, začni připravovat náboj elektřiny o hodnotě několika tisíců voltů, a hlavně opatrně. Jo. Jonasy, si vypuš veškerý kyslík. Proveru. Jsem tady a nesu tu jídlo. Skvěle, Lucy, tak ho položte sem a pojďte se dívat. Dobře. Dobrá tedy. Tak, jestli ta kontrolka bude svítit zeleně, tak to znamená, že v té komoře něco je. No nic, jdeme se připravit. Tak se připravte. 3, 2, 1, teď! Tak, no tak. Co to mělo být? Co kontrolka? To snad ne. Je mi to líto, Jaho, ale tahle teorie asi nebyla správná. Ne! Wow, to je zima. Čo to? Nie. Nehovor, že si to teraz zámku napevno. Nie. A nie. Ne, do prčic. Ha? Čo to bolo? Haló, je tam niekto? Haló? Vylez von. Neubížim ti. Je... Čo? Haló? Je tam niekto? A? Aaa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 
Mně to přišlo jako kdyby někdo křičel. Váš syn? Cože? Co? Ale to snad ne, on je vlastně venku. Lucy, Simone, Filipe, se mnou. Jonasi, ty to tady zamkni. Dobrá. Jdu odemknout. Ale to snad ne! Krišpíne! To by bylo... kurva,